Takže ahoj, já jsem Newfake a já tě tady vítám společně s druhou epizodou World of Tanks u nového videa. Takže jak už vidíte, tak pokračujem v té ruské linii a jak vidíte, tak do garáže nám nějaké jsou tu nějaké nové prírůstky, jako je například Štak, Churchill, to KV1S a Lux. Takže tak. A mohli bychom začít vysvětlovat, takže KV1S, jak už víte, je následník KV1. A zdědila vlastně po něm dvoje děla. Jo, dvoje. Což je ta mini houfnica, já tomu říkám mini, protože je to úplně malinké. Což je táto. A potom ještě to šestkové topové dělo. Takže vlastně toto je úplně klasická houfnica a vidíte, že je tady víc těch tanků, na kterých to je. A toto je vlastně... Toto má trošku jiný název, ale ty vlastnosti jsou skoro úplně stejné, jak na KV1. Toto jsem používal, keď jsem měl ze začátku to KV1S. Takže tak. A už nebudeme řešit KV1 a vrhneme se rovno na KV1S. Takže jak vidíte, toto topové dělo má celkem slušnou průbojnost, jak aj toto poškození, čiže vlastně průbojnost dost silná, 217, a poškození to má tež hodně dobré. A zase je tady nevýhoda, že se to prostě dlouho nabíjí a to dělo. Ale keď už vystřelíte, tak to určitě nepřítela zábolí. Dalej tady je blbé, že oproti KV1 to má všude menší pancír. Jak je čelný, bočný, zadný. Celou moc to není, ale to doplňují ty HPčka, což je 810. Takže tak. Mám pro vás ještě připravený jeden replay, takže uvidíme. Byl jsem tam zrovna v chatě, ale to sami uvidíte. Replay bude v angličtině, nevím proč mi to tak hádže, ale... Prostě tak já vám ho pustím. Takže jsme tady v replay. A uvidíte, nacházíme se na mapě Sigrifriedova linie a mod útok. Jsem tady v chatě s kamošem, který má Churchilla 7. A já to tady trošku zrychlím, když začne ta bitva. A vlastně tady uvidíte hlavně ty killy. A ani jsem si tady vlastně nenechal doměřit, lebo to nebylo potřebné na takovou blízku. Určitě jsem si někoho sejmul a... Tak. Takže trošku to zrychlím. Vydal jsem se tedy na druhou stranu, nešel jsem tuto stranu, nebo tuto stranu, keď chodím, tak mi to seká, au, trošku to seká i tady. Ten replay, já nevím proč. Ah, dobré. Sorry teda za občasné sekání, nevím čím to je. Momentík, já zkusím něco spravit, aby to neseká. Ano, jsem zpátky a snad to pojede. Trošku to lepší je.
Tady a ještě jednu jsem věc zapomněl vzpomenout, že tady je blbé na tomto díle, že musíte šetřit z náboje, no než. Podle toho, jak máte peněz, protože jeden výstřel vás stojí 1000 kreditů. Čiže to je celkem dost blbé. Ale zase, keď se trefíte, tak to zase tak moc nevadí, ale keď už to netrefíte, tak už to máte celkem blbé, no. Takže tady se mi zdá, že jsem všecko prostřelil, ani jedna mimo. Tady jsem, tak jak vidíte, zasahil to kávečko a mělo celkem rychlou smrt. Dál jsem se vydal tady do prava. A tam jsem išel po tej. Najprv jsem si zničil tu SU-85, lebo to bylo slabunké. Už byla i načata. A však uvidíme. Tady jsem skoro trefil toho vlastného a ten by skakal. Tady jsem si počkal, kým jsem nabíjel, vylézel jsem do skvěle, zalézel. Tenka možná ináč dost dlouhý loading večer. No a tady mě ta T-150, či kdo to byl, zasáhla. Ne, to bylo myslím ta T-34, nevím. Tady jsem se trošku začal stahovat, lebo už nám zabili tu, to SUčko. To je jedno zrychlení. Tady se po mně rozjel ten Hellcat, teraz vidíte jeho blbost. Prostě do mě nabíral, co mě ještě něco ubral, ale moc mi toho neubral. Tady toho to jsem si chtěl zasáhnout. A vůbec jsem si nekontroloval, kdo je za mnou, ale nakonec jsem se otočil, ale doplatil jsem prostě na to. Nevím, jak to jinak povědět, prostě jsem zdechl potom. Tady jsem se len dorazil už tu T29 a někdo má sejmu. Teraz nevím přesně, kdo to má. Jo, ISK. Táta má kolem mě jela. Takže já doufám, že se vám replay líbil a... Čapte.